pro nás dnešní duel byl s hořkým koncem, protože jsme, myslím, byli minimálně rovnocenným soupeřem domácím. Stali jsme se do vedení a nedokázali jsme proměnit dalších 4-5 vyložených šancí, které jsme si vytvořili. Soupeř měl potom na konci prvního poločasu taky vyloženou šanci, tu jsme přečkali, ale ten, neříkám, že vstup do druhého poločasu, ale mezi 70. až 80. nebo 65. minutou jsme ten zápas v podstatě prohráli svou nedůsledností, svým špatným přístupem k hráčům a ještě se musím podívat na video, abych v podstatě úplně odkryl ty příčiny toho, proč jsme se nechali dát rychlý dva góly, které v podstatě rozhodli potom o tom průběhu zápasu. Soupeř byl výborný, po naší jedné chybě dal góla, potom jsme udělali za pěti druhou chybu, kterou nepotrestal. My jsme měli 3-4 gólovky, největší kluge na miska, které nedal první poločas a tím přišla taková křeč na ně a naštěstí druhým poločase, když se to vyměnilo, tak se to obrátilo a ty střídající hráči nakonec dali i góla. Tak první půle jasně lepší a nedali jsme to co jsme měli a potom lidi to potrestali a zaslouženě prohráli. Byl to určitě hrozně těžký zápas pro nás, újezd možná nejnepříjemnější soupeř, vzhledem k tomu, na jakém hřišti jsme hráli, bylo to na Umělce, která je hodně malá, újezd hodně důrazný, takže pro nás asi nejhorší možná kombinace soupeře a hřiště, ale o to víc jsme rádi, že jsme to zvládli. Myslím si, že všichni mužstva mají problémy s tím, aby udrželi konstantně v podstatě ty svoje hráče zdraví. My už máme 3-4 týdny problémy v podstatě s 5 hráči základní sestavy, takže spíš si myslím, že to bude o tom, kdo, komu jak vydrží forma a komu jak vydrží zdraví hráčů. Překvapení to pro nás je, že takhle vysoko jsme nepočítali, že budeme s těmi mladýma klukama. Že ty kluci trénují 4x týdně a trénuje Ačko a Bčko dohromady. Užíváme si to a jsme rádi, že můžeme promluvit do toho boje o čelo. Je to určitě zajímavější, než hrát někde veprostřed vlastně o nic. Nechce by to znělo jako alibismus, nechceme se vymlouvat, ale samozřejmě pokud nemáme pohromadě celý tým zdravý, tak je to pro nás složitější. Sestava se nám pořád mění, obranu jsme snad nehráli jedinkrát ve stejném složení, takže spokojení, jak s kterým zápasy určitě ke spokojenosti ještě chybí hodně. No. Tak vyhrát ho určitě můžeme a chceme. A doufáme, že se nám to podaří, ale víme, že to bude hrozně těžký. Máme pořád jako hrozně mladý kádr, ale jako myslím, že to můžeme úplně v pohodě zvládnout. Tak když jsme hráli já třídu, tak jsem říkal, že dám 20 gólů, tak mi se to povedlo a teďko už mám 6. Tak nevím, budu se snažit, abych byl. No.